Prezident 21 je volební hra, která fungovala více než rok s cílem najít kandidáta na prezidenta, na kterém se lidé co nejvíce shodnou. Za tu dobu si hru vyzkoušelo více než 300 tisíc občanů ze všech krajů, různého věku i vzdělání. Hlasovalo se Janečkovou metodou D21. Rozdělili jste stovky tisíc kladných a záporných hlasů kandidátům, které na hradě chcete, i těm, které si vyloženě nepřejete. Naše výsledky tak ukazují mnohem víc než jen vítěze a poražené. Třeba kontroverzní osobnosti. Ty mají hodně zastánců, ale také odpůrců. A nebo kandidáty, kteří nikoho nezaujali. Díky možnosti rozdat více hlasů můžete podpořit své skutečné favority. Nemusíte taktizovat a volit menší zlo. Vítězem se pak stává ten, na kterém se voliči nejvíce shodují a je nejméně kontroverzní. Ve hře Prezident 21 zvítězil profesor Jiří Drahoš. Prezident Miloš Zeman měl sice hodně podporovatelů. Záporné hlasy ho však posunuli až na chvost žebříčku. Volební hrou Prezident 21 jsme chtěli ukázat, jak funguje moderní Janečkova hlasovací metoda D21. A Prezident 21 to byl jenom začátek.